Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý večer, vážení přátelé. Znáte písničku? Znáte? Tomáš Ortel, Ideje. A ta písnička je opět aktuální. A dneska dovolte mi představit, někteří ho znáte. Je to Martin Mojmír, je to můj výborný kamarád. A můžu o něm říct, že je to vlastně sociální psycholog, futurolog, ale i IT technik a víceméně i analytik. A dneska s Martinem budeme rozebírat jisté reportéry v ČT, kde takzvaně zveřejnili Jiřího Černohorského a to, co tam předvedli, tak to právě dneska vám s Martinem chcem rozebrat. Takže Martine, můžeš. Tak já vás zdravím, milí diváci. V podstatě budeme se dnes zabývat pořadem reportéři ČT z 27.4.2020, kde bylo několik reportáží, tuším tři. Ta prostřední byla mimo jiné o kauze odstranění sochy Ivana Stěpanoviče Koněva, kde jste mohli vidět i Jiřího Černohorského. A jelikož tohleto vysílání spolu moderujeme spolu, tak já jsem si tady připravil nějaké otázky a spoustu z toho budu číst. Něco z toho vyplyne přímo, něco budu číst. Ne teda proto, že bych nebyl schopen to dávat z hlavy, ale proto, abych byl přesný, pokud možno. Neboť tohleto je oficiální, dalo by se říct, reakce ze strany Jirky Černohorského na tento pořad. A já se specializuji mimo jiné na právě dezinformace v médiích, ale ne takové ty ze serveru typu manipulátoři.cz nebo právě Česká televize a podobně, ale pokud možno analyticky. Konkrétně se zaměřuji, nebo jsem se zaměřil už několikrát na Českou televizi, ale o tom si budeme povídat později. Takže já bych začal ti, Jirko, pokládat nějaké otázky a něco bych kolem toho i komentoval, jestli můžu. Určitě. Takže já jsem si tady napsal v podstatě, Jirko, první, na co se tě zeptám, je: nenávidíš starostu Prahy 6 Ondřeje Koláře? Ne, tak tohle rozhodně není o nějaké nenávisti. Já k panu Ondřeji Kolářovi žádnou nenávist nechovám. Já samozřejmě, je tady určitá zloba na jeho čin, ale o nenávisti se určitě mluvit nedá, to v žádném případě. A víceméně to, co já jsem kdy řekl, tak všechny ty věci kolem, to vlastně vypovídá o skutečnosti stavu toho, co se dělo kolem památníku. Dobře. Takže tak. No, protože tenhle ten pořad byl vlastně o nenávisti, jo. Takže proto jsem se na to chtěl zeptat. Dobře, zeptám se dál k reportáži o odstranění sochy Ivana Stěpanoviče Koněva. Tam se teda asi vyjadřovat tomu nebudu. Tohle téma už asi dost lidí unavuje, není předmětem dnešního vysílání. Bavit se budu o tobě, co by součástí pořadu reportéři ČT. V čase pořadu reportérů ČT tě svým osobitým stylem mohla Česká televize nazvat pro ruským aktivistou, stejně tak jako tak mohla nazvat de facto všechny přihlížející kolem tebe. Zeptám se tě, Jirko, jsi nebo cítíš se být pro ruským aktivistou? Martine, to je naprostý nesmysl. Už jsem to říkal několikrát. Já do prčic miluju svoji zemi, nebo miluju Československo. Já jsem se narodil v Československu. Tuhle zem prostě miluji. Co se týče dnešní situace a mého postoje k Rusku, tak to nemá nic společného s tím, že bych byl panebože proruský aktivista. To je úplný nesmysl.
Já, když se budu bavit o aktivistovi, tak jsem aktivista v České republice. To je jedna věc. Druhá věc, ten vztah, nebo spíš to, jak teďkom vlastně se vyjadřuju, chovám, co se týče ruských záležitostí, tak za to může ta protistrana. Mně by tohle nikdy nenapadlo, kdyby oni se takhle nechovali k těmhle s těm věcem. Takže určitě nejsem žádný proruský aktivista, to je blbost, to je jedna věc teda. A druhá věc je ta, že když už jsem to taky řekl, já jsem před 5 lety nijak Rusko nikdy neprosazoval, nikdy jsem se o to nezajímal, nikdy jsem nepouštěl takový písničky jako Kaťuša, ruská hymna, a to z jednoho prostého důvodu, a ten už jsem zmínil, já jsem neměl potřebu se k tomuto nějak vyjadřovat, protože tady v České republice se neodehrávaly ty věci, které se teďka odehrávají. A to, že cítím úctu a vím, co to je, jak bych to řekl, ta úcta k těm padlým hrdinům, ty, co nám vlastně osvobodili Československo, tak to je přece, to jsou věci, které by měl cítit každý člověk, který ví, jo, a jestli vlastně, jak bych to řekl, vědomý toho, co vlastně tenkrát v těch příšerných letech druhé světové války pro nás Rudá armáda, a to nebyli jenom samozřejmě Sověti, ale Rudá armáda byla složena z několika národností vojáků, pro nás vykonali, učinili. My máme svoji zem a jak říkám, já prostě ten vděk a tady tuhle úctu k ním prostě mám přirozenou. To není nic, to, co bych si já vyvolával uměle, nebo že bych si to chtěl vyvolat, nebo pro Boha, že to dělám proto, že jsem proruský aktivista. Ne, dělám to proto, protože si vážím toho, co ti lidé dokázali. A to vybojovali nám naši zemi a díky ní tady dneska i my, Martine, spolu jsme, mluvíme naším krásným českým jazykem a žijeme. Bez těchhle z těch lidí, bez jejich obětí by tohle nebylo. A proto já jsem naštvaný, rozezlený, proto ty videa, kdy já prostě vybuchnu, protože pro mě je to naprostá neúcta, pošlapání. Já si nedovedu prostě představit, jak prostě se cítí ty potomci vlastně těch padlých hrdinů, dědečků, tatínků, dcer, maminek a já nevím čeho, prostě z té rodiny a teďka se dívají na to, co se děje v České republice. A od toho se odvíjí prostě tady to moje konání a nemá to nic společného pro Boha s tím, že bych byl proruský aktivista. Je to blbost. Dál se v reportáži uvádí, že proruští aktivisté zahltili internet výhruškami na adresu 3 pražských politiků. Ondřeje Koláře, Zdeňka Hřiba a Pavla Novotného, což se pokusili proložit jedním z emotivních videí s tebou. Co mi k tomu můžeš říct? No, dívej se. To je to vyhrožování, jakoby, kdy člověk prostě řekne, že, jak jsem v jednom videu ku příkladu řekl, že tyhle lidé, jako právě Kolář, jako vůbec všichni, co dneska vlastně schvalují odstranění památníků, kteří prostě nechápou ten symbol, symboliku toho, co provedli, tak já jsem řekl, že si nezaslouží své životy. Ale to pro Boha není míněný tím, nebo tím jsem nemínil to, že já bych pro Boha je o ty životy připravil. Ne, to je, a řekl jsem to i jistému reportérovi, tady je ještě jedna pravda a to je ta světská, ta boží pravda. A o tom životu, jaký oni budou mít, tak on rozhodne víceméně, protože já věřím na určitou věc a to je, dá se říct, posmrtný život, věřím na duše, věřím vlastně, že opravdu ti naši andělé, když odejde ten člověk, tak duše tady prostě zůstává, ale já jim říkám prostě těm duším andílci a já prostě věřím, že tady jsou a s tím je tohle spojené. A jestliže si někdo neváží toho, co pro nás, jak jsem už řekl, vykonali hrdinové lidé tehdy Sovětského svazu, tak na to odpovídám, že si nezaslouží svůj život, ale to neznamená, že bych je pro Boha chtěl nějak vraždit nebo něco podobného, jo, nebo věšet. Jo, jo. Ne, já to je nesmysl. Já jsem to asi pochopil, ty jsi to myslel tak, že si nezaslouží svůj život v souvislosti s tím, že by nás tíhleti lidi, kdyby nepomohli,
tak by ti lidi s největší pravděpodobností třeba ani nežili. Ano. A tudíž vlastně ty si nezaslouží jakoby ten život v souvislosti s tím, že by prostě jako nežili. Že jako jich by se to jako ten současný život neměl ano, týkat. Martine, takhle jsi to myslel. Tak. Jo, tohle jo, je, jo. Dá se říct, ta podstata té věci. Jasně. To nám Česká televize neřekne. Ne, v žádném případě. Hlavně se na to ani nezeptá. Pak je tady další věc, že jsem třeba ve videu řekl, že patří ho zakopat. To je pro Boha, jak když řekneš, jdi se bodnout. Jo? Prostě to je slovní obrat. To není tím, že já bych je pro Boha zase šel, vzal kudlu a chtěl je, já nevím, zabít a pak je někde zakopat. Je to zase blbost. Jo? Prostě to jsou slovní obraty. Já to tady mám v podstatě předepsaný, já se k tomu pak vrátím. Jo? Já tady mám v podstatě ten rozbor, protože tě nějakou dobu už znám a znám i jakoby tvůj typ lidí poměrně dobře. Takže to tady potom se k tomu taky vyjádřím, jsem si to napsal, ale ještě to teda dobověz, jestli... No jasně, pak oni tam samozřejmě zestříhali, dali tam video, který vůbec nesouvisí vlastně s touhle situací nastalou, s odstraněním památníku Ivana Stěpanoviče Koněva, nesouvisí to s adorováním Vlasovců, nesouvisí to s tím Pablbem Novotným, s Kolářem. A to bylo video z roku 2016, kdy na Hradčanech proběhla demonstrace Proč proto, mám ten pocit. A my bohužel nemáme ty prostředky, lidé nedokáží pochopit, že bez prostředku nemáme šanci. Oni ty možnosti mají možnosti médií, takže oni se krásně slezou a na těch Hradčanech se jich slezlo asi 4 tisíce. A já jsem prostě řekl tak, mně se to nelíbí, že vlastně je to zaměření proti Babišovi, proti Zemanovi a co z toho vlastně má vzniknout. A já říkám, já jsem tenkrát řekl přátelům, že tam půjdu na tu demonstraci a že se tam budu chtít dožadovat toho slova. Tenkrát ta aktivistka, která tam byla, už si nepamatuju, jak se jmenovala, tak ta řekla, že v žádném případě, nevím, čeho se bála, jo, báli se toho, že bych řekl opačný názor, že by mě vypískali, toho se bála, takže to je ta jejich demokracie. A já jsem, protože mě to slovo nedali, tak já jsem samozřejmě s tím počítal takzvaně a já jsem si tam tenkrát vzal megafon a takhle jsem tím megafonem na sebe upozornil. No a samozřejmě ten DAF vlastně se otočil vůči mně a začali tam na mě vlastně pokřikovat a tak dále. A já jsem tam chtěl ukázat takovou věc, prostě reakci těch lidí, jo, kdy oni mě začali prostě o tom Babišovi to a kde si, co si. A já jsem tam uvedl, říkám Babiše bych pověsil, Kalouska bych pověsil, Sobotku bych pověsil, ale pro Boha, já to neřekl tak, nebo že bych jim vyhrožoval. To je za vlastně ta věc ukázala, to následně v tom videu, když se lidi podívají a zaměřil se na to, když jsem řekl to o tom Babišovi, tak oni vlastně, kdyby souhlasili, oni nic neřekli, oni byli potichu, neprotestovali. Ale jakmile jsem řekl, že Sobotku a Kalouska, tak se tam mohli zbláznit. A to na tom videu je vidět. A to byl jeden z momentů, které já jsem chtěl těm lidem ukázat, jak oni jsou schopni reagovat, že jsou prostě zmanipulovaní a že oni nevidí to ostatní kolem dokola a vidí jenom toho jednoho, protože v těch médiích Babiš, ale už je nezajímá, že ten Sobotka podepsal smlouvy, jako byl u toho u New Yorkské deklarace, jo, což jde vyloženě proti zájmům České republiky, ale to je nezajímá. Kalousek, no to je kapitola sama pro sebe a ty věci, které on udělal, to je nezajímá. Ale všechno Babiš. A tímhle s tím já jsem těm lidem ukázal vlastně to, jak oni jsou fakt zmanipulovaní a že vlastně jim nevadí, teoreticky a obrazně, že bych klidně pověsil Babiše, ale vadí jim, že bych jim pověsil Sobotku a Kalouska. To bylo ten důvod, proč jsem to udělal. Ne, že bych pro Boha z nich někoho chtěl věšet. A notabene v České republice, jak se o tom už bavíme, neexistuje trest smrti a bavíme se o trestu nejvyšším a to je 25 let až do životí. Tečka. Já jsem to pochopil tak, že tam šlo čistě o ten psychologický dojem tam na té demonstraci uvést kvůli těm lidem a ne kvůli tomu, že bys to myslel vážně. Stejně tak jako ten psychologický dojem děláš na Facebooku při různých příležitostech, kdy mluvíš o věcech,
A zkrátka některé lidi to prostě přiláká, to vystupování, a je přece potřeba na sebe nabalit také nějaké příznivce, aby se dozvěděli. Martine, ještě tady k tomuhle, dívej, já bych... Mimo jiné. To je taková otázka, jakoby, nebo já nevím, jak se to řekne, že se to člověk tak jako nadnese, jo? Jak se dneska dostane ten člověk do médií? Jak ty s tím opačným názorem se dostaneš do televize? Jakým způsobem? Máme finance? Nemáme prostě takové prostředky, abych si mohl zaplatit, já nevím, Barandov, jak pan Soukup. Nemáme finance, abych já si zaplatil něco někde na Primě nebo na televizi Nova. Nemáme. Takže co? Takže kontroverze. Takže je tady druhá možnost, a to je to, že uděláš ze sebe člověka, který je velice kontroverzní, jo? Jdeš proti těm zažitým názorům a jdeš proti ním takovým způsobem, že oni to po čase prostě nemůžou opomíjet. A jednoho krásného dne prostě prásk ho. No a to je, oni to nepochopili, víš, já jsem tady, některé ty moje videa, já neříkám pro Boha, že bych to hrál jako na schvál, nebo to, ale některé videa prostě, já si občas promyslím, co v tom řeknu, a já to do toho vložím a udělám to tak, aby to prostě bylo hodně provokativní, jo? A to je záměr tady tohle. To není pro Boha to, že já bych, říkám, chtěl někomu ubližovat, no notabene za těch 5 let, co já už jsem natočil videí a řekl tady těhle z těch věcí, stalo se někomu něco? Kalousek žije, Sobotka žije, takže o tom to je, říkám, jak se dostat do televize, jo? Jak na sebe chceš upoutat, jak ta televize tě vezme, no vezme to tam jenom proto, protože ukáže, podívejte se, to je magor, doslova a do písmene. Hotovo. Ty v podstatě rychleji zodpovídáš otázky, než já je stačím pokládat, ale položím je potom znovu, protože když už jsem si to tady připravil, tak chci, aby to zaznělo už jenom z principu. Dobře. Nevadí, ale je to dobře, nevadí. Tady aspoň, stejně tomu lidi neuvěří, že to není připravené, ale částečně je, ale ne až takhle. Takže jako víceméně, dalo by se říct, že protože nejsi pro ruský aktivista, tak vlastně ten pořad České televize nemohl ani být o tobě. Jo, podle mě to je prostě jasná manipulace divákem. A co se týče tvého videa z auta, tak jsem si nevšiml právě, že bys někomu vyhrožoval. Nebo jako, o čem se tady chceme bavit? Jo, můžu zopakovat jenom to, že prostě já mám takovou, no, ty to víš, Martine, známe se, jsme přátelé, znám mě spousta lidí, jsem cholerik. Já jsem prostě cholerik. A ze svých aj minulých nějakých zkušeností prostě vím, že věci, které se mně nelíbí, tak já je dám ven. Já je prostě pustím ven. A je mi víceméně úplně jedno, je opravdu pro mě, mně je jedno, co si kdo o mně myslí. Protože většina z těch lidí, co jsou kolem mě, jo, a vůbec nebavme se ani o té protistraně, to nemá smysl, tak mě nijak nepomůže. Nic v tom mým životě, jako, že by mě byli nápomocní a tak dále. Takže jsou tady lidé, na kterých mě záleží, a pak jsou tady lidé, jako ta protistrana, který jsou mě naprosto ukradení. Jo? Ať si myslí o mě, co chtějí. Je mi to fakt jedno, protože já vím, kdo jsem, co mám v srdci, co chci dokázat a proč to dělám. To je pro mě podstatný a já věřím, že spousta lidí, kteří jsou na naší straně, tak cítí to stejné, že věří v to, co já opravdu říkám, a dokážou pochopit, že prostě v některých těch videích prostě takzvaně uletím, protože, jak už jsem řekl, ty věci, co se dneska dějí, tak pro mě to prostě strašný. Pošlapávat prostě ty věci tímto způsobem, ty padlý hrdiny, ty, co prostě ztratili životy, já si to nedovedu představit, prostě ne. A proto já většina těch věcí, co ve mně je, tak jdou okamžitě ven. Já prostě říkám ze své minulosti, vím, že není dobrý, když seš naštvaný, pak tě naštve další věc a další věc, tak to prostě v sobě takzvaně tutlat, nechat to. Pro mě je lepší, když to takzvaně vybuchne,
pak se to uklidní a já o tom vlastně jakoby už nevím, než abych to v sobě kumuloval. Rozumíš mě? No, určitě. Pak dál v pořadu můžeme vidět nádherný prostřih telefonického hovoru, kde se tě redaktor mimo kameru, to je důležité, mimo kameru ptá, ano, jak si něco myslel. Následuje ale střih, kdy tazatele už vidíme a ty mu jako na to odpovídáš. Jo? Takže Jirko, odpovídá časová osa a otázky a odpovědi telefonickému rozhovoru? Určitě tak, ne. Martine, to je zase jenom, ne, to je účelově střížené, že? Pochopitelně, je to tak, ne? No jasně. Podívej, celá situace kolem tady tohohle rozhovoru vznikla následující. Bylo to, teďka bych nekecal, v pondělí mě ten člověk volal, on se jmenuje, myslím, Ondráček, já nevím, on pro mě není důležitý, takže si ani nepamatuju pořádně jeho příjmení. Každopádně vím, že tenhle člověk už točil rozhovor se Žárkem právě u pomníku maršála Ivana Stěpanoviče Koněva ohledně toho, že zas to tam nějaká svině prostě, já to řeknu, pomalovala, počmárala, napsala tam nápisy a Žárko byl jako jeden z mála těch, kteří se toho chopili a prostě ten památník umyli, protože pan starosta tenkrát řekl, že ho nechá v tom stavu, jaký je. Tak tenhle ten pan novinář, mě, nebo redaktor, který teda pracuje pro ty redaktory ČT24, tak on mě oslovil, telefonní číslo není pro mě, na mě není problém, zavolal mě a nejprve po mně chtěl, že by potřeboval mluvit se Žárkem, ale že přistratil číslo, že ho na něho měl a jestli bych mu ho poskytnout. No tak já jsem mu řekl, že se na mě nezlobí, že si zaklepe na hlavu, ale že já nebudu rozdávat čísla, i kdyby ho měl tisíckrát a že nejdřív zavolám Žárkovi. No a teď si představ, že on mě říká, dobře, ale tak se Žárkem jako nebavte, jo, že byste jako se ho chtěl ptat na mě nebo tak. A já vám můžu říct, že já jsem s ním natočil tu reportáž a Žárko mě samozřejmě, on mě tam i děkovný maily mě vchodili, jo, a Žárko dostal prostor a jako bylo to objektivní a já jsem tam nic nestříhal a kdesi cosi. No a já samozřejmě věděl, že měl lže, protože já jsem, pane Bože, se Žárkem jsme se bavili, Žárko natočil tady s tím šmejdem nějakých 30 minut a z těch 30 minut, jestli tam pustil 20-25 vteřin, tak je to moc. Následně v té reportáži tenkrát s tím Žárkem pustil tam Koláře a Kolář Žárka osočil a Žárko už neměl možnost na to reagovat. Takže já jsem věděl, že ten chlap měl, že následně jsem mu teda řekl, že zavolám Žárkovi a že potom mu to číslo poskytnu. Co se stalo, Žárkovi jsem zavolal, my jsme se řekli, o co go zhruba, a on mě řekl, jo, klidně mu to číslo dej. Takže já jsem milému panu reportérovi dal číslo na Žárka a on se Žárkem hovořil. O čem se bavili, to já nevím. Následně potom volal pan redaktor mě a začal mě přesvědčovat a vykládat o tom, jak u pomníku Koněva, u toho, co tam zbylo, budou točit reportáž, kde budou pamětníci bojů druhé světové války a hlavně osvobození Prahy a že by bylo úplně perfektní, kdybych já se k tomu tam mohl vyjádřit a promluvit prostě a říct teda ten svůj vlastní názor na celou tu situaci, protože on ví, že se k tomu stavím jakoby opačně a že nesouhlasím s tím Kolářem. A já jsem mu na to odpověděl, říkám, no tak to se na mě nezlobte, ale já vám žádný rozhovor poskytovat nebudu, protože já nevěřím fake news, nevěřím dezinformační ČT, protože to je pro mě médium dezinformační a negativní a právně už vůbec ne. Takže jsem mu ten rozhovor neposkytnul. A on mi na to řekl, že jestli bych teda aspoň tu jednu větu řekl, jo, kameru, že ten rozhovor neposkytnu, protože České televizi a tomuto médiu naprosto nedůvěřuju. Na to jsem trochu zaváhal a řekl jsem mu, dívejte se, já si to proberu v hlavě, zavolejte mě druhý den
A já vám buď to řeknu, že buď to ano, anebo že to potvrdím, odmítnu. A on v pořádku a zase mě začal přesvědčovat a vykládat věci, jak on nic nestříhá, jak on je čestný a pravdomluvný a tyhle si nesmysl. A tím jsme, já jsem mu řekl, říkám, podívejte se, přestaňte mě vykládat tyhle blbosti, jo, jestli jste takovej nebo makovej, já jsem vám jasně řekl, že se tomu vyjádřím zítra, jo, zavolejte mě. Stalo se, zavolal mě, jak jsme se domluvili ve 12 hodin a já jsem mu řekl, že ne, že prostě do té České televize nepůjdu. On z toho byl úplně hotovej, protože on počítal s tím, že mě tam dostane, protože oni si všichni myslí, že my ty zvaní, tak ty aktivisti jsme na tu kameru se třepeme, jo, aby jsme se mohli vyjádřit a kde si cosi. No, to já ne, já tohle nepotřebuju, zvláště ne pro Českou televizi. Vím, jak jednají, takže jsem mu řekl, že ne. No a teď si představte, on je zase začal přemlouvat. Říkám ne, kam nebudu se k tomu prostě vyjádřit. A jsme to učili. A on říká, a teďka to byl můj problém, nebo spíš moje hloupost, protože já nemám aplikaci v mobilu, která by byla kompatibilní s tím Samsungem, která by to nahrávala. A on se mě zeptal na to, ale vy jste se vyjádřil panu Kolářovi tak, že si svůj život nezaslouží. A já říkám, ano, ale jako k tomu je spousta videí, to si může Česká televize zestříhat, vystříhat, že jo, jak ji známe, ta udělá cokoliv a nepotřebujete moje vyjádření další. A on říká, no ale dobře, ale jak jste teda myslel ten, že jako on si nezaslouží svůj život? A já jsem mu na to odpověděl, že je tady ta druhá strana, ta boží spravedlnost a že tam nahoře se ukáže, jak s tím životem jeho bude posléze naloženo. Jo, tohle jsem mu prostě řekl. A on se odmlčel a po chvíli mě, a teď dobře poslouchejte, po chvíli mě řekl, tak víte co, tak všichni zdechněte na koronavir. Tohle mě řekl do mobilu, ať všichni zdechneme na koronavir. Já jsem se tomu zasmál, já říkám, prosím. A on potom, když si uvědomil, co řekl, a on nevěděl, že já si ten hovor nahrávám, tak jako on, tak on potom k tomu ještě dodal, začal koktat a řekl, a Kolář taky. Já říkám, tak mějte se a naschledanou. Ten hovor, Martine, trval. Mám pocit, že jsem se na to díval a jsem si udělal screen pro jistotu minutu 41 vteřin. Ale v České televizi tady tenhle ten čestný a pravdomluvný člověk uvedl asi 7 vteřin a skončil to právě po těch mých slovech, kdy já jsem řekl, že si Kolář svůj život nezaslouží. A tam to utnul. Takže máš úplnou pravdu bez kamery a zmanipulovaný. No tak my chceme celý rozhovor teďka v tuhle chvíli, že? Kvůli objektivitě no, České televizi. Takže vyzýváme Českou televizi, což se samozřejmě nestane, aby nám dodala celý rozhovor od začátku do konce, kterým tady disponuje. Abychom mohli my, respektive Jiří, aby se mohl bránit a aby tedy se poskytl takzvaný zdroj informace, který teda objektivní média by měla mít nebo schopna poskytnout a dodejte, milá Česká televize, tento zdroj informací a teprve poté se můžeme bavit o tom, co je informace a co je dezinformace. Je to tak nebo není? No to je jedna věc. A ještě, Martine, já se teďka tě zeptám, když si někdo nahraje soukromý hovor, má možnost to takhle bez problému sdílet? No, záleží na tom, kdo a jak. Jo. Pokud něco takového udělám já nebo ty, tak z hlediska ochrany osobních údajů a evropského nařízení o GDPR, tak se to nesmí sdílet, jo, pokud udělá fyzická osoba. Pokud něco takového udělá novinář, nebo žurnalista, nebo reportér, tak tam je to sporné, tam si tím nejsem úplně jist v tuhle chvíli, ale myslím si, že asi určitě to není vhodné, pokud se spolu na tom nedomluvíte. Jo. Třeba... No za prvé, on se nezeptal, on neřekl, že si hovor nahrává a na závěr neřekl, jestli ho může uveřejnit. A udělal to tak, že ho říkám, vystřihl z toho asi 5 nebo 7 vteřin. Takže tohle
tady... kodex České televize? Jo, například, co vím, tak můžeme si nahrávat telefonní hovory se státními složkami, s úředníky, můžeme si je nahrávat i na diktafon, to znamená, můžeme vzít i kameru, nahrávat městského policistu, nebo státního policistu, nebo kohokoliv na úřadě, na magistrátu, to dělat můžeme a beztrestně to můžeme libovolně, bez jejich souhlasu, dokonce i když nám řeknou, že s tím zásadně nesouhlasí, tak my to přesto můžeme sdílet a zveřejňovat, komentovat, můžeme si s tím dělat, co chceme. Tohle to můžeme. Jestli něco takového mohou dělat novináři, vím, že novináři mohou používat určitě stažená videa někde odinuť, stříhat je. Jo, to chápu. Jo, ale musí, pokud vím, uvést zdroj, což k tomu jsem se taky chtěl dostat. Oni vlastně to, tu akci Proč proto, tak jsem ji natáčel já jsem tím, kdo ji natáčel. A Česká televize Aha. dokonce dodržela moji copyleftovou licenci Creative Commons a uvedla vlevo nahoře logo s webovou adresou, protože já tam mám podmínku vlastně uvést zdroj, zachovat licenci, takže tam můžete vidět etiq.cz a tak dále. Takže to Česká televize z nějakého důvodu dodržela, ale to je jiná věc. Takže jako sice jsem pracoval přes rok v advokátní kanceláři, nějakým věcem jsem se věnoval, ale nevím, jak je to opravdu s těma televizema jako do podrobností, nakolik můžou, nakolik nemůžou. Vím o soukromých osobách, co můžou a nemůžou vůči jiným soukromým osobám nebo firmám a vím, co můžou vůči státnímu aparátu a úředníkům. Jo? To jsem víceméně jmenoval. Nevím, jak je to s televizí a s médií přesně. No každopádně tohle to já si pozjišťuju. Protože, ono je to jedno, jo. Ono i kdyby si neměl tu možnost, nebo kdyby teda, pardon ty, kdyby Česká televize nebo jiná média tohle to nesměla dělat, tak když se bavíme o České televizi, tak tuším, tak její rozpočet je kolem 7 miliard korun ročně z koncesionářských poplatků, plus nepochybuji nad tím, že mají ještě jiné zisky na základě toho třeba, co vysílají a podobně, určitě to nebude jenom těch 7 miliard. Takže teď jde o to, že oni sice, funguje to tak, že kde není žalobce, tam není soudce, takže v první řadě asi těžko nějaká soukromá osoba nebo i větší firma bude něco jako státní aparát vesměs víceméně Českou televizi, nevím jestli státní aparát, ale jak se tomu říká, to médium, jak se říká České televize a Českému rozhlasu? Veřejnoprávní. Jo, takže vlastně vzhledem k těm penězům, kterými disponují, vzhledem k těm známostem a k těm kontaktům a k tomu všemu, tak žalovat nebo podávat trestní oznámení na něco takového. Trestní oznámení nefunguje tak i tak, ať ho podáme na kohokoliv, 99% trestních oznámení odloží. Se automaticky odkládá, ať už z lenosti policistů, nebo jejich nekompetence, neschopnosti, nebo pro nedostatek důkazů, je to jedno. A co se týče žaloby, tak i kdyby se podala žaloba, tak znám několik takových příkladů. Znám jeden takový příklad, kdy se podal žaloba na Český rozhlas a podali ho dokonce samotní advokáti, na kterých na jejich rodině bylo učiněno příkoří. O tom taky tady za chvilku to mám napsané, taky to povím. A po několika letech prostě se na to vykašlali, jo? Protože to prostě nefunguje to proti takhle obrovským médiím. Takže žaloba jako k soudu se jde pro rozsudek, ale ne pro spravedlnost. Tak to funguje v justici v České republice. No, já bych to teda viděl datu rozhlasovou a televizní radu. No, tak jo. No, jasně, no, tak pokud se tam dostane někdo jako Luboš Ksavr Veselý nebo další lidi, kterým důvěřujeme třeba, tak se to nějakým způsobem dá ovlivnit, ale bojím se, že když víme, jak fungují volby, kdo o tom rozhoduje, tak je otázka, do jaké míry a kde zůstane ta kontrola stejně. Jo. Rada... No, dívej se, každopádně tak jako tak se o to pokusím. To, jako udělej, každopádně minimálně se posluchačům nebo divákům ukáže, jak to nefunguje a proč to nefunguje. Všechno si to projdeme, my už dopředu víme, jak to dopadne, ale je potřeba to těm lidem neustále dokola ukazovat. Helejte se, já vám to ukážu, já to udělám, dopadne to takhle, bum, dopadne to takhle. Skončí to tím, že to vyšumí. Takže vlastně není obrany proti České televizi, dalo by se říct tímto stylem. Jo. Musí se rozhodnout lidi sami poněkud jiným způsobem než dosud. Určitě tomu nepomůžou komentáře na Facebooku a podobné věci. Jo. To musí každý začít u sebe. No ne, každopádně. To už je jiné téma. No. Dovedeš si představit, že by tam zazněl ten rozhovor celý, kdy ten pan redaktor Vondráč, nebo jak se jmenuje, mě do toho telefonu řekl, ať všichni chcípneme na koronavir? No já jo, ale to se samozřejmě nestane. Stejně tak, jako nám nedají tu plnou nahrávku, pochopitelně. Jo, takže asi tak, no. Pak tady mám teda pokračování. No.
To jsem tady už vlastně zmínil, mám to tady psané, že se Česká televize vypůjčila můj pořad z 11. května 2017 s názvem Jirka Černohorský na demonstraci Proč proto 11.5.2017 v Praze, který najdete podle názvu po zadání do YouTube. Doporučuji se na něj podívat kvůli pochopení kontextu. A mimochodem tento pořad je, to jsem taky už říkal, licencován Kopelevtovou licencí, kterou Česká televize dodržela, takže asi tak. Pak tedy nakonec na tebe prý podal trestní oznámení senátor Václav Láska. Už jen to, že podal jen trestní oznámení a nikoli žalobu, o čem jsem se před chvílí bavili, o tom ledas, co vypovídá. Rád to případně vysvětlím. To je tady napsané, teda, co jsem si napsal. Už jsem to vysvětlil, takže už není potřeba. No a pak už je tam víceméně konec té reportáže. No, senátor Láska... KDU-ČSL? Ne, není. Není? Nespoň, já mám pocit, že je za Piráty. Za Piráty, jo. No, myslím si, že jo. Jirko, jaký je v tom rozdíl? Žádnej. No, já se omluvám za svůj trošku. Tady. Absolutně žádnej, protože ty, Martin, ty moc dobře víš, jaký já mám názor. Já jsem byl ironický, jo. Takže... Jasně, jasně, politické strany a politiky vůbec, protože bavili jsme se o tom mockrát a prostě volby a tady celá ta politika, zastupitelská demokracie, to je prostě podvod, nic jiného než podvod. Je to divadlo, jak já říkám, s oblíbou už dneska divadlo o čtyřech dějstvích, kde my lidé jsme, když moc dobře, tak jsme diváci, jo. Pro spoustu lidí jsme jenom, nebo pro ně jsme spíš kulisy, jo, než cokoliv jiného. Takové ty loutky, jo. Jo? No, loutky... divadlo. No, lidi úplně ne, lidi jsou ty, co se na to loutkové divadlo dívají, protože loutky jsou zase ty politici, jo? Za které zase sahají oligarchové a jiní. Přesně, protože to divadlo hrajou oni. Oni to divadlo hrají. Takže vlastně větší otroci než přesně lidi tak, jsou třeba zaměstnanci tak. Takové České televize. Ano, ano, ano. Protože prostě by možná někde jinde nezaměstnali. Tak, jsou to marionety normálně na provázkách, tečka. Takže je to šaškárna. No jasně, a pan senátor Láska, trestní oznámení, já nevím, co bych tomuhle pro boha řekl, protože to je přesně, jak teďka jsi to řekl, je to výkřik do tmy, já jsem nikomu nevyhrožoval pro boha zabitím, jo, ty věci, které já jsem prostě řekl ve videu, tak ano, jsou pro spoustu lidí nepřijatelné, ale já je v žádném případě nemyslím tak, že bych někoho zbavoval života, to je jedna věc. Druhá věc, vždycky říkám, že tyto lidi, kteří si nezaslouží ku příkladu svůj život, tak za to své jednání mají skončit prostě v kriminále. A to prostě klidio pidio na životí, protože pro mě takováhle banda, jako je Kolář, jako je TOP 09, to jsou, pro mě jsou to kolaboranti. Doslova a do písmene, protože oni opěvují Západ, opěvují Evropskou unii, opěvují především, ale co? Opěvují Německo, jo, a Francii. Jak už jsem řekl, Francie nás zradila s Anglií, ale dobře, bojovali nakonec proti Hitlerovi, nacistickému Německu, tak se dejme tomu vykoupili. Ale Německo? Nacistické Německo? Z toho vznikly dvě světové hrůzy. A tohle dneska někdo opěvuje, tomuhle někdo poklonkuje, tomuhle někdo věří a bude vykládat něco o Vlasovcích, no tak pro mě v tu chvíli tyhle lidi kolaborují. To se jinak nedá nazvat. Jsou to vlasti zrádci. Doslova do písmene. Na druhou stranu Rusko, bývalý Sovětský svaz a ten, jak oni to o mě řekli, že jsou teda ten proruskej, a že proč se někdo na mě vyřvává, proč se neodstěhuju do Ruska a takový? Oni to neřekli přímo, jo, v té české televizi. Ne. Oni to uviděli manipulací, jakoby tím způsobem, že tam ano. Byli proruští aktivisté a záběr byl na tebe a na ten hlouček lidí, co tam byl. Mimochodem v tom hloučku jsem stál já také s kamerou a já se necítím rozhodně být proruským aktivistou. Naštěstí jsem tam nebyl vidět, jo. Nicméně ono je to úplně jedno, protože tam bylo mnohem víc lidí, než natočili, jako obvykle. Ale dobře. No prostě tady tohle, už jsem to řekl, je to moje chování a ten postoj k tomu Rusku je jenom z toho jediného důvodu a to je to, co se prostě teďka děje. Naprosté převracení, to ani, ale na ruby, doslova a do písmene převracení na ruby toho, co tady se stalo za druhé světové války. A
tady tyhle lidi chtějí soudit. Chtějí soudit třeba Ivana Stěpanoviče Koněva za další následné činy, který za prvé oni si vysvětlují a vykreslují, jak nejsou pravdou, protože spousta toho, co oni tvrdí, není pravda a je to prokazatelný. Ať už je to právě to nejvíc zmiňované maďarské povstání, ty lidi vůbec netuší, jak maďarské povstání vzniklo. Netuší ten průběh těch sil té ruské armády, Sovětského svazu a sovětské armády, ten průběh, jak tam přijížděli, odjížděli, proč to vzniklo, jaké násilí, kdo to násilí rozpoutal. Vůbec netuší, A hlavně, ať jdou všichni dopryč z jedné prosté věci, oni jsou všichni hrdinové. Všichni tyhle lidé jsou strašní hrdinové. Ale kdyby oni byli na místě maršála Ivana Stěpanoviče Koněva, byli vojáci, tak už vidím zrovna Koláře, tady tohohle z toho šmejda, který využil, až se s tím chlubil, ten mimořádný stav, jo, ten stav nouze, a sundal tu sochu zbabělým způsobem, tak už vidím tohohle hrdinu z TOP 09, jak odmítne rozkaz nejvyššího velitele, že pojedeš do Maďarska. Ty pojedeš s tím vojskem. No už to vidím, jak oni se staví oproti a jdou dobrovolně na oprátku. Jo? Takže tohle, co se dneska děje, to převracení minulosti, tak to, na to je odezva ten můj postoj. Protože pro mě je to pošlapávání, jak už jsem mockrát řekl, poplivávání a naprostá dehonestace a neúcta k těm padlým vojákům Rudé armády. A jak už jsem řekl, nebyli to jenom Sověti. Tam byli Rumuni, tam byli Poláci. Jo? Prostě není pravdou, že by tam byli jenom Sověti. Takže někdo vyzdvihuje Vlasovce, to jsou nacisti, jsou fašisti. Prostě z té minulosti je to jasné, tam není o čem diskutovat. A tohle někdo obhajuje a nevidí ty činy, které udělal a bude je adorovat za nějakých 70 hodin v Praze a je jim úplně jedno, že celý ty dva roky bojovali s těma nacistama po boku a vraždili ženy, děti, nevinné lidi, ale budou je opěvovat. To je prostě neskutečný. A už mám zase ten tep tak trošičku nahoře. A to je přesně ono. Prostě mě tadle nesnáším, nenávidím nespravedlnost. A toto je nespravedlnost. Co udělal Ondřej Kolář, je prostě bohapustá nespravedlnost. A mě nezajímá jeho absolutně nějaký názor, co se týče toho, že ten Koněv následně udělal ty atyčiny. Kdyby nebylo Koněva, kdyby nebylo maršála Malinovského, kdyby nebylo teďka nevím přesně to jeho jméno toho dalšího, ale takový jako Žukov a další, kdyby nebylo těchto lidí, nebylo by Československo, nebyla by následně Slovenská federativní republika, nebyla by Česká republika a my bychom tady nebyli a nemluvili bychom do prčic českým jazykem. Tečka. A tohle někdo popírá. A to je ten můj problém. Proto se k té věci stavím tak, jak se stavím. Já prostě si nedovedu představit, že bych já byl na místě těch potomků, těchto lidí a nějaký Kolář a spol se k tomu takhle stavěli. Nejsem žádný proruský aktivista. Já jsem aktivista České republiky, já jsem Čechoslovák. Tečka. Já bych navrhoval ještě jednu věc, tohleto Česká televize 100% uvidí. Co vyzvat Českou televizi znovu, kromě tedy dodání té telefonní nahrávky celé, k nějakému zaznamenávanému pořadu, třeba hodinovému, kde budeš ty, kde bude třeba Žarko, kde bude nějaký ten pamětník a kde bude kdokoliv, koho si Česká televize určí. Co je vyzvat k tomu, aby uskutečnil nějaký takovýhle pořad nestříhaný a celý, kde byste si mohli vyměnit názory nebo relevantní informace a tak dál? Já vím. Dovedeš si představit, že by Česká... V životě. Tak, přesně. V životě nikdy.
Já nepřistoupím. Zaznít to musí. Jo, já to tady říkám, zaznít to musí, ale jste na to samozřejmě připravený, předpokládám, kdyby k tomu náhodou nějakou došlo. Ježišmarja, Martine, kdykoliv a kdekoliv, ale živě. No živě. Jasně, a nebo s, prostě nebo s druhým kameramanem, který to bude také zaznamenávat a zároveň sám přenášet, aby ten záznam prostě byl z obou stran. Dobře, ale potom bys ještě musel mít zajištěnou nějakou smlouvou podmínku, že pokud by ten jejich záznam byl opět zmanipulován. Ať si ho zmanipulují. Když budeme mít my vlastní záznam celý, tak nemusí být žádná podmínka. Oni ať si stříhají, co chtějí, a my budeme mít vlastní kameru. Já vím, ale tady jde o to, že to, co my odvysíláme, uvidí plácnu. 20-30 tisíc lidí, kdežto tu jejich svinstvo zase uvidí 400-500 tisíc. Jenže na druhou stranu, podle mého názoru, tak na Českou televizi se dívají lidé s inteligenčním kvocientem dosti mdlým, neboť už několik lidí ví, jak funguje Česká televize, takže vlastně i když uvidí několik milionů a uvěří tomu té České televizi, tak nejenom, že to za 14 dní nejpozději všechno vyšumí, že už nikdo ani z nich nebude vědět, že něco takového viděl, ani si to nepustí z archivu. Jo, to je jedna věc. Ale ty lidi stejně nic neudělají a jenom prostě si řeknou, zanadávají, já nevím, napíší si něco. Takže se vlastně nic neděje. Je to vlastně úplně jedno, kolik to vidí lidí. Jde o kvalitu a ne kvantitu a na Českou televizi se dívá kvantita diváků, takže co o tom, proč ne? A tu kvalitu si my odbídeme sami. No, říkám, každopádně já si nedovedu představit, že by v té úžasné veřejnoprávní České televizi pozvali aktivisty z toho opačného tábora a hodili tam, já nevím, kolik odborníků, typu Petra Koláře, že jo, otce o Koláře, a tady třeba pana Rakušana ze Stanu, to je taky takovej odborník úžasný, nebo pana Lásku prostě. Já to, možná to bude znít povýšenecky, ale tyhle lidi já si natřu na chleba. V tom přímém přemostu já si je natřu na chleba. To je další výzva, ale to se nestane. Protože přeci tě nebudou legitimizovat, nebo jak se to říká, že ano. Ale ano, do jisté míry dehonestačně v rámci některých pořadů, některých médií, ano. No je to šaškárna, co si budeme povídat. Já pokud budu pokračovat, tak už několika takovým šaškárnám jsme se v rámci naší iniciativy věnovali. Například za prvé kauze Českého rozhlasu versus Slunce naděje ve věci osočení rodiny Suchých, spáchání údajného šarlatánství. Najdete na webu duchdoby.cz po zadání sousloví Slunce naděje. Doporučuji přečíst, jsou tam 3 články kolem toho. Za druhé kauze Lukáše Prchala versus Česká nezávislá televize, jež je pro mě poněkud citlivou záležitostí, neboť tehdejšího provozovatele Petra Orteka alias Richarda Černého považuji za svého dobrého přítele. Takže toto si také tam můžete najít. No a za třetí, když se vrátíme k České televizi, tak si najděte opět na duchdoby.cz článek s názvem Aktivista Oldřich Lukáš, nařčen z vytváření dezinformací. Rozebrali jsme si článek České televize, který má pokračování. V rámci pořadu jiného média na webové stránce jinémedium.cz pořad JMCZ46 s názvem Manipulativní praktiky v praxi aneb Oldřich Lukáš versus Česká televize. To se opravdu náramně pobavíte. V neposlední řadě zmíním asi totální faul opět pořadu Reportéři ČT ze dne 2.3.2020, kde tihle se pyšní tím, že našli našeho největšího českého v úvozovkách dezinformátora, pana VK. Přitom jediného, koho našli, jakýsi pan Pešl, který je podle našich zdrojů jen jedním z mnoha takzvaných bílých koní skutečného pana VK, a kdo ví, jestli vůbec. No a prostě to pan vedoucí kolotoče z Euronetu není, protože panem VK z Euronetu jsem přeci já, Martin Mojmír. O tom si můžeme mimo jiné přečíst také na duchdoby.cz v rámci článku s názvem Kdo je tajemný VK z Aeronetu, nevíme, ovšem možná se dozvíme dnes po 21. hodině na svobodném vysílači CS. Teď opět vážně, pana VK z Aeronetu dosud nikdo nenašel a není to nikdo, o kom se kdokoliv domnívá, že jim je, neboť kdyby jej našli, dávno by musel sedět. A především by nemohl jen tak pokračovat ve vysílání na SVCS. Minimálně by na něj vlítla urna v době právě živého vysílání na SVCS, což se samozřejmě nestalo. Takže Česká televize a důvěryhodnost, ale jděte.
Jinak ještě je třeba zmínit k věci jednu věc otevřeně. Já si to tady takhle položím, abych si to udržel. Jirka je cholerik. A jak je známo, cholerici, tak jak Jirka, fungují. Choleriků je na světě určitě kolem 25%. A ti to řeknou za různých okolností mnohé věci. Jediný rozdíl mezi běžnými choleriky a Jirkou je ten, ty mě rozesmíváš, že Jirka má své emoce, respektive, že Jirka své emoce interpretuje veřejně, v čemž lze spatřit jeho upřímnost. To znamená, že stejně tak, jako Jirka řekne v emoci, že by měl někdo například viset, řekne to i těch nejméně 25% populace při různých příležitostech, akorát o tom nevíte a paradoxně nebezpečnost může být spíše v tom, neboť tito lidé spíše to v sobě dusí, což může mít následky. Kdežto Jirka se vyřve, v čemž mu tato živá vysílání pomáhají a tím je to vyřešené. Chcete pozavírat 25% této populace jen za jejich osobitost? Ve skutečnosti drtivá většina z choleriků jsou navenek křiklouni, ale uvnitř beránci. Když by mělo dojít na věc, mouše neublíží a takový je i Jirka, kterého znám lépe než většina z vás. Takže pokud by chtěl někdo dávat do souvislosti jeho vysílání s nějakým vyhrožováním a podněcování k násilí, nevěřte tomu. Toto je každodenně ve světě běžné a pokud si společnost myslí, že takové vystupování ovlivní ostatní k násilí a tedy trestnému činu, pak je špatně nastaven systém a nikoli jednotlivci. Změňte vzdělávací systém a změníte společnost. Pokud se bavíme o tématu podněcování k násilí, je tady důležitější uvést, že je třeba skutečně vyhodnocovat, kde a v kom problém může být a kde je to nejméně pravděpodobné, nebo kde je to méně pravděpodobné. Bavit se budeme například o člověku typu Pavla Novotného. Na internetu je bezpočet případů vystoupení třeba právě Pavla Novotného, však se na něj sami podívejte. Lidé typu Pavla Novotného nevystupují cholericky, ale když budete pozorovat tu mimiku, to předvádění se a jeho osobnostní výrazné záškuby, které osobně přisuzují následkům braní některých typů drog, což je můj názor, myslím si to, je to můj názor, pak zde máme osobnostní profil, o kterém spíše bych se obával, že bude schopen někomu ublížit. Čili ani ne tak Jirka Černohorský, co by cholerek vybíjející si energii v živých vysíláních, ale jiní, co by třeba melancholici, vykazující jisté duševní poruchy, kteří se takto nevybíjí. Toto je jednoduchá psychologie, tomu se věnují poměrně často, takže tolik stručně k Jirkovým projevům v souvislostech. Mimochodem, když se bavíme o Pavlu Novotném, tak ten má na krku mnoho podněcování k násilí. Například poslední případ je informace z webu arfa.cz zrovna z dnešního dne s názvem Extremistický starosta Novotný dvojtečka. V předvečer odhalení pomníku SSáku obviněn z podněcování k trestnému činu vraždy. V Praze klíčí semena nacismu, míní expert v České televizi. To může být spíše problém. O tom Česká televize negativní pořad nenatočí, tedy jí k tomu tímto dáváme podnět. Jak se bránit, aneb co tedy od České televize chtít? No v první řadě chceme dodat tu celou nesestříhanou nahrávku soukromého telefonního hovoru s tebou, Jirko, od České televize. To by měl chtít každý, kdo chce znát pravdu. Chceme zdroje. Ve druhé řadě budeme chtít prostor pro tvoji obhajobu, který České televizi ukládá, tuším, zákon anebo snad nějaká směrnice jejich. To si teď nepamatuji přesně. Klidně to můžeme udělat v rámci dalších reportérů ČT někde venku na jejich kameru. A pochopitelně i tu naší, protože my si vydáme pořad celý, nijak nestříhaný a neupravovaný. No a pokud něco takového Česká televize odmítne, tak o čem se tady vlastně ještě chceme bavit? Pak můžeme tuto věc uzavřít jako ze strany České televize prokázanou manipulaci až dezinformaci a čekat na další případy, které přijdou a které třeba také budeme příště obhajovat. ČT už zkrátka nemá důvěru a lidé se mohou bránit. Krásným příkladem je též kauza kolem Luboše Xavera Veselého a jeho zlatého citronu. To jste také určitě zaznamenali a pokud ne, určitě se na to podívejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete převzít cenu? A máte prostor a možnost se vyjádřit k výroku poroty. Děkuji vám. Jsem tady rád, pane moderátore. Kolik mám času mimochodem? Přibližně tolik, kolik trvalo to ocenění, teda jaksi odůvodnění poroty. Jsem rád, že si tuto cenu mohu převzít, protože mám za to, že jediným arbitrem
úspěchu nebo neúspěchu v naší branži je divák nebo posluchač. Jediné rozhovory politické, které já vedu v televizi, je na internetové televizi xtv.cz. Žádné jiné, tedy k tomu je to určitě vstaženo, tato anticena. Děkuji všem, kteří sledujete XTV, děkuji všem, kteří mě sledujete v Českém rozhlase nebo na mém YouTube kanále Xaver Live, mám z toho radost. Děkuji vám proto, že ztrácíte čas a díváte se na moje projekty, na moje moderování. Myslím si, že veřejnost by ocenila, kdybyste nám třeba ukázali cestu, kdybyste jakýmkoliv hlasem, jakoukoliv připomínkou nám řekli, jak to máme dělat, ale zatím takový hlas nezašel, nebo z vás nevzešel. Místo toho se tady snažíte zostudit nás, tvůrce, za vydatné podpory České televize. Já řeknu poslední větu. Poslední větu, ano. Tento projekt, prosím, vzniká jenom z podpory lidí. Nikdo ho neplatí povinně pod pohrůžkou exekuce. Vážení diváci, já vám děkuju a vážení koncesionáři, udělejte si obrázek. Prostě Česká televize je podle nejen mého názoru tou největší dezinformační žumpou v České republice. To, co děláte, holá katastrofa. A vy jste velmi sympatická dáma. Já vám ze srdce přeji, abyste získala někdy nějakou pracovní pozici, kde můžete dělat něco normálního. Tohle to je absolutní stoka. Já bych se za to styděl. A je s podivem, že něčemu takovému ještě většina z vás chce platit koncesionářské poplatky. Vlastně nevím, proč nejdete na Českou poštu na checkpoint a tyto poplatky neodhlásíte. Že toto neříkám spatra a předčítám, Česká televize si svůj pořad také dlouho připravovala a já si jen napsal, co přesně říkat, aby to zaznělo vše a pokud možno přesně. Tak to částečně čtu a improvizuji. A budu se tak chovat i nadále, protože co? Protože můžu. Jinak doporučím ještě jeden opravdu velice zajímavý článek, který o kauze Ondřej Orel Kolář vyšel na webu arfa.cz. Název. Otec a syn Kolářovi zamlžili odpověď na otázku ohledně nacistického dědečka. Zase. Děsivá agitka České televize, kde pletou hroby s pomníky. Záběry maršála Koněva, osvoboditele Prahy a Osvětimi ve skladu pod Hadry. Jirko, možná zmiň, proč Ondřej Kolář má prostřední jméno Orel, stejně tak jako Pavel Novotný, kterému se říká Pavel Vlasovec Novotný. No, pan Ondřej Kolář totiž, takhle, dostali se ke mně screeny jistého pana Petra Junka, s kterým začnu trošku ze široka. Tak pan Petr Junek, já jsem člověk, který občas nechává tady tu protistranu na svým facebookovým profilu klidně psát, pokud nejsou sprostí a nenadávají, ani ne tak mě, jako spíš těm lidem, přátelům mým, to mě vadí. Tak on byl arrogantní, působil povýšenecky, ale nebyl sprostej. Takže já jsem ho tam nechal nějaký 2-3 dny komentovat, no jenže samozřejmě se na něho tam sesypali mý přátelé a dali mu pořádně co proto. A ten to nezvládl takzvaně a začal být tam sprostý a urážet. Takže já jsem zase člověk, že s tím se nepářu, a jak říkám, na hrubý pytel hrubá záplata, takže jsem ho nazval pánským přirozením slovem začínající na č. Nechal jsem tu zprávu chvílu bejt, aby si to mohl přečíst, případně odpovědět. No, chlapec nereagoval, no tak jsem prostě ho poslal do věčných facebookových lovišť. To znamená, ne, že bych ho zabil, ale prostě jsem ho zablokoval. A tuhle zprávu jsem mu poslal ještě vlastně do jeho chatu. I tam jsem čekal chvílu, jo, jestli odpoví, bude reagovat, protože jsem viděl, že byl aktivní, na to neodpověděl, tak říkám, jsem ho zablokoval. Následně dotyčnej mě kontaktoval z jiného falešného profilu a že tady takový, jaký jsem já, že to jsou facebookové hrdinové a kde si cosi, ať mu to řeknu do očí, no tak jsem mu tam napsal telefonní číslo a že s tím nemám problém, že mu to klidně do toho, a zopakoval jsem to slovo, že mu to klidně do očí řeknu. No ale chlapec a furt ten profil, už jsem ho teda nenašel, nevím, jestli ho nevymazal, ale neodpověděl. A ejhle, pan Petr Junek právě si začal dopisovat s panem Petrem Kolářem,
pod příspěvkem pana poslance za KSČM Ondráčka, kdy tam Ondřej Kolář napsal, že orel much nelapá. Takže on sám sebe nazval orlem. Mně to přišlo strašně směšný, takže potom jsem napsal takovou veršovanou větu a lidi se potom začali vyjadřovat a já jsem tam dopsal ještě, jestli vůbec někdy, kdy viděl někdo zrzavého orla. Takže pan Petr Kolář se sám nazval orlem, který much nelapá, a proto ta přezdívka. Já jsem řekl Ondřej Kolář, viď? Já jsem to... Nebo on... Ne, v pořádku, ne? Tak, Ondřej Kolář, jo, to já jsem se přebreptl. Dobře, já tady mám pak už jenom další otevřená témata, dál už jsem si nic nepsal, takže v podstatě dvě jsou jenom. Ondřej Sokol Kolář jsem napsal, on je to orel, se schovává, dostal ochranku, kterou neplatí nikdo jiný než my, daňoví poplatníci. Takže co já jsem četl také mimo jiné na webu arfa.cz nebo i jinde, tak otázkou je, jestli tady vůbec nějaký ruský agent v České republice je, jestli má nějaký jed a jestli teda chytá a hledá orla, aby ho potrestal za jeho jako zoufalé činy. Jo. Takže já teda k tomu se nemůžu úplně vyjádřit, protože tohle to není můj obor působnosti, já se věnuju trochu jiným věcem, ale máme, myslím, dost lidí, kteří se k tomu vyjádřit můžou, třeba ty. No, dívej, já samozřejmě nejsem žádnej špion, i když vlastně oni tvrdí, že jsem špion pro ruskej, že jo, že mě platí ten Putin a jo, jinak mimochodem to pan Kolář tam v tom příspěvku taky řekl, on to tam normálně napsal, že jsem za tu práci dobře placen a že ji dobře vykonávám. Takže pan Ondřej Kolář opravdu věří tomu, že jsem placený z Kremlu, že mě platí Putin. To prostě je neskutečný. No, každopádně já už vidím, jak do České republiky skrz pana Koláře přiletí tajný agent s jedem v kufru. Jo, prostě nic stupidnějšího si vymyslet nemohli. Tohle celé neslouží k ničemu jinému, že potřebují zviditelnit naprosto trapnou TOP 09, naprostýho ubohýho Koláře, protože ne všichni lidé z toho opačného tábora s jeho vlastně konáním souhlasí, protože i oni si uvědomují, ti lidé, že aby byl opravdu klid v Evropě a aby Evropa prosperovala, tak prostě musí spolupracovat ty státy všecky, jeden vedle druhého bez rozdílu, a to i s Ruskem. Protože bez toho klid nebude. Pokud tady budou tyhle věci a takhle se bude provokovat, a oni to dělají záměrně samozřejmě, tak ten klid nebude. Takže pan Kolář má prostě smůlu. On prostě ví, že toho zastání není až tolik, jo, že ty lidé nejsou v té opozici tak strašně silní, tak jak třeba my, to si myslím. A on prostě se potřebuje nějakým způsobem zviditelnit. No a proto si vymysleli ruského špiona, který přijel zabít 3 lidi. No, co k tomu dodat? Prostě je to blbost neskutečná. Já prostě vůbec nechápu, jak tohle někoho napadne. A nechce se třeba schovat před koronavirem jako dobře placený vlastně místo, jo? No ne, tak je to taky možnost, jo? Že prostě si našel důvod, aby se mohl schovat před koronavirem, nemusel nikde vystupovat, docházet do práce, když to tak řeknu. Mimochodem jsem si všiml, že Orel Kolář tak má u sebe v kanceláři euroštětku, to znamená ten... Ty jo, to mě pobavilo. No, to mě tam, pobavilo, já nevím, jestli... Že jestli... si to... No, takhle, spíchl no, si to do květináče, no. Takhle na tebe asi moc nezapomene teda, no, jestli to je nějaká sebemrskačství. Ne, nebo... já si myslím, že pan Ondřej Kolář určitě na mě nezapomene. A no, není všem dnům konec, jo. Pan Ondřej Kolář většině tím panem starostou nebude, jo. Takže si myslím, že k určitému
vyjasnění názoru stoprocentně přijde. Jo? To ať nepočítá s tím, že člověk jako zapomene na to, jak se teď zase vyjádřil o lidech. Jo? Zase prostě na dehonestujícím způsobem jsme pro něho lůza a idioti, nebo jak to tam řekl. A tohle je prostě člověk, který je placený spodina. Z našich financí. Spodina. Spodina. Prostě ne, tohle může říct Černohorský, ale nemůže to říct Kolář. Tohle může říct kdokoliv z lidí, ale nemůžou to říct politici. Ty si to prostě nemůžou dovolit, protože jsou zaměstnanci nás všech do prčic. Tečka. No za mě je to všechno, já jsem vyčerpal témata, já jsem si řekl, co jsem k tomu chtěl. Česká televize, dalo by se říct, tady má tady oficiální reakci na svůj pořad Reportéři ČT z 27.4.2020 a my si to v podstatě můžeme v tuhle chvíli zatím zase asi uzavřít, protože Česká televize další reakci natáčet nebude. Tohle to zařadím já mezi další své portfolio, tedy reakcí a trošičku objektivnějších stavů věcí. My si zdroje dodáme, my si do diskuzí půjdeme, my si nebudeme stříhat, jako to dělá Česká televize a jiná média, takže obrázek nechci udělat každý sám. Podle teda mého názoru objektivní žurnalistika funguje tak, že pokud něco tvrdím, tak buď tady řeknu, že to je můj názor, což znamená, že nejsem schopen nebo ochoten dodat materiály, a tudíž to nemusí být založeno ani na pravdě, nebo to uvádím jako fakta a pak bych měl být schopen dodat tedy zdroje, to znamená to, z čeho tak vychází. No a Česká televize tady něco uvádí, netvrdí, že to jsou názory, tvrdí, že to tak je, že to jsou fakta, i když teda v některých věcech třeba já spatřuji manipulaci v tom, kdy mluví o proruských agent nebo proruských aktivistech, nebo kdo ví čemu, a ukáže tam hned obrazovku Jirky nebo dalších lidí, kdy člověk si podvědomě jako má připustit, že to budou asi tedy ti proruští aktivisté, ty zlí lidi, jo, takže takhle fungují manipulativní praktiky. Mám nespočet dalších pořadů, nejen Reportérů ČT, ale dalších, ke kterým bychom se mohli vyjádřit. Ostatně je potřeba se na tyhle ty záležitosti specializovat, protože co jiného můžeme dělat? Žalovat Českou televizi nemůžeme, protože můžeme mít pravdu, jakou chceme, můžeme doložit cokoliv, ale když víme, jak funguje česká justice, tak to nemá smysl. Tak minimálně to nejmenší, co se dá dělat, jsou takovéto reakční pořady a může to být zadosti učinění aspoň minimální pro oběti dezinformací nebo domnělých dezinformací, kterým se můžeme věnovat. Konec konců to může být docela i zajímavý námět na biznis. Může si na tom někdo otevřít živnost, protože potom... No jistě, časem... těch manipulací z řad české televize. Já to myslím, že se dá otevřít prostě živnost na uvádění věci na pravou míru, zvát si ty hosti, kteří se cítí být poškození a stočit s nimi. Hele, ty jsi mě připomněl, to je knížka, jmenuje se to Saturnin. A já nevím, jestli to někdo viděl, četl, tak mám takový pocit, že na závěr pan Saturnin s tím dědečkem, že uváděli romány na pravou míru. No, takže jo, takže dal tady podnět k tomu, aby někdo založil si na tomhle biznis. Uvádění pravých argumentů, teda lží a manipulací české televize na pravou míru. Přesně tak. Hele, Martine, já si myslím, že my jsme to rozebrali, já to jenom na závěr zhrnu, prostě nejsem žádný proruský aktivista, je to nesmysl, jsem Čechoslovák, pocházím z Brna, z Moravy, ne z Ruska. Můj postoj tady k tomuhle už jsem objasnil, nesnáším, bytostně nenávidím nespravedlnost, ať už vůči komukoliv. Proto se dneska k tomu problému stavím tak, jak se stavím, protože vůči bývalým lidem Sovětského svazu padlým se děje a vlastně teďka potomkům jejich se děje naprosto nehorázná nespravedlnost. Proto se stavím na tu stranu, jak se stavím. Jak jsem řekl, miluji svoji vlast, miluji tuto zemi, miluji Československo a nejsem žádnej blázen, který by si přál, aby tady všechno bylo ruský a proruský a tyhle nesmysle. Ne, já tvrdím, že jsme
středem, my jsme srdcem Evropy a my jsme si vyzkoušeli už v obě dvě strany. My jsme si vyzkoušeli, co to pro nás znamenalo patřit na ten východ a teď jsme si vyzkoušeli, co to pro nás znamená patřit na ten západ. Na ten západ. Rozdíl, no jasně na ten západ. Rozdíl je podle mě veliký v tom, že zatímco když jsme patřili na východ, tak takový ty, já nevím, ty kleště nebo ta oprátka, jak bych to nazval, se uvolňovala, povolovala, věci se zlepšovaly, tak dneska naopak na té straně nejdřív se nám tady, když ptáčka lapají, pěkně mu zpěvají, tak se nám tady vykládalo o té prosperitě, jak se vyrovnají ty platy, jak se vyrovná ta životní úroveň, že budeme na stejné úrovni jako Němci a Rakušané a tak dále a tak dále. No a dneska vidíme, co se odehrálo. Když Československo takzvaně končilo, my jsme byli země, která byla soběstačná, vyráběli jsme tisíce a tisíce produktů, obrovské množství věcí, měli jsme zemědělství, říkám, byli jsme potravinově soběstační a dneska, tak se na to podívejte. A to je právě to srovnání. Takže proto já prostě proto já se takhle k té věci stavím, proto nikdy já tady nebudu vykládat o západu, že je skvělý, když to není pravda. A na druhé straně nebudu popírat věci, které za toho minulého režimu byly špatné. Česká televize, co se mě týče a toho pořadu, věci naprosto zmanipulovala, vytvořili ze mě vlastně proruskou obludu, doslova do písmene, lhali o mě, sestříhali ten hovor telefonní a ten pan redaktor, to je prostě za mě obyčejný ubožák. Tím bych to asi, Martine, skončil tady tohle. Já bych tady ještě řekl, že spousta lidí, zejména dezinformačních médií, řeknou, že tento náš pořad, který máme, je účelový a jednostranný. Já na to řeknu ano, je skutečně účelový a jednostranný, jsme tu pouze my dva. A je to z jednoduchého prostého důvodu a tím je ten, že druhá strana se konfrontace obává. Takže kdyby se jí neobávala, tak by pořad nemusel být účelový jednostranný, mohli bychom tu být ne dva, ale třeba čtyři. A mohlo by to být docela poměrně zajímavé, jako to bývalo dříve třeba na pořadech České televize, ještě za doby třeba premiérů, no vlastně opoziční smlouva, o tom se já úplně vyjadřovat nebudu, to bylo taky jako pseudokonfrontace, ale některé pořady ještě dřív, ty názorové přestřelky tam bývaly zajímavé, kdy opravdu tam nějaká ta oponentura byla, no tak dneska už jsou to všechno víceméně kamarádi a všechno je předdohodnuté, nebo většina věcí a jsou to jenom politicko-mocenské boje o zisk a o nic jiného, o maximalizaci osobního zisku, který vede k akorát ke zvýšení moci a vlivu. To je celé. Takže, Martine, já ti děkuju za dnešní pořad a možnost takhle si popovídat a rozebrat tu situaci. S diváky se loučím a jak je mým zvykem, tak jak to cítím, mé srdce má vlast a jeden za všechny, všichni za jedno. Martine, fajn. Mějte se hezky, naschledanou a děkujeme.